Michale, v posledním utkání před reprezentační pauzou se představíte v Pardubicích. Jaký zápas očekáváš? Tak čekám, že to bude těžký boj, protože Pardubice se začínají zvedat. Budou se určitě snažit bruslit před domácím publikem, nás zatlačit a využít šance, které si snad nevytvoří teda. My tam pojedeme s tím, že teď jsme prohráli zápas s Varama, budeme chtít odčinit tu prohru a aspoň do té pauzy uhrát další 3 bodíky do tabulky, které jsou hrozně důležitý. Pardubice jste letos už 2x porazili. Dá se říct, že styl hry Pardubic by Plzni seděl? Tak to těžko říct. My jsme ty zápasy s nima sehráli dobře, využili jsme šance a nepustili jsme v podstatě k ničemu. Dali jsme jim 1-2 góly maximálně. A říkám, bude to o pohybu z naší strany, jestli budeme bruslit dobře napadat a využijeme naše šance, tak myslím si, že bychom měli vyhrát, že tým na to máme dobrý. Kdyby si měl charakterizovat Pardubice jako tým, jak bys je popsal? Tak určitě je to agresivní tým, který dobře bruslí a dobře napadá. No. Vytváří si poměrně do šancí, řekl bych, a my se budeme snažit eliminovat. Hodně štěstí. Děkuju.